Tak dobrou noc. Za týden. Ahoj. Je to fajn, Leslie, že jsi mě přibrala. Nemáš zač? Jestli chceš, projedem tu střední část. No jo, proč ne? Aby bylo jasno, cvičení po zkoušce je jen záminka, jak ti dát najevo, že jsem sexuálně k dispozici. Vážně? Jo, stačí říct. Myslel jsem, že o mě nemáš zájem. To bylo předtím, než jsem viděla, jak válíš s tím svým stojatým nástrojem. Tím myslíš moje čelo? Ne, myslím impertinentní dvojsmysl. Já tě tu svádím. Nepovídej. Jsem zkrátka vášnivá a impulzivní žena. Co ty na to? Víš, já... Ta servírka, co? Penny? Co je s ní? Když ses na ně podíval, rozšířily se ti zorničky. Buď to si na heroinu, nebo tě vzrušuje. Počkej, teda k snídani jsem měl makovku, což by se zřejmě projevilo při testu moči na opiáty, ale zorničky by mi to rozhodně nerozšířilo, takže hergot, proč o tom vůbec mluvím? Prostě spolu chodíte. Ne, nechodíme. Mezi mnou a Penny nic není. Takže souhlasíš se sexuálním vztahem? Jo, souhlasím. Prima. To jo, prima. To jako už teď? Nejdřív dohrajem tuhle část. Ano, dobře. Menší hudební předehra. Myslím, že už můžu. Já taky.